Jak jsme vás už informovali, Klaudiánova nemocnice hospodařila v loňském roce se ztrátou. Nemocnici přesto letos čeká řada stavebních změn. Jednou z nich je stavba nového onkologického stacionáře. To onkologické oddělení je v hrozné podobě a už neodpovídá tomu, jak by podle nás moderní nemocnice měla vypadat. Proto bychom rádi postavili vlastně onkologický stacionář zcela nový. Tato investice si vyžádá 50 až 60 milionů korun. My jsme o tyto peníze požádali v rámci regionálního operačního programu. Doufáme, že se nám podaří je získat, pokud ne, jsme připraveni je dát i z vlastních zdrojů. S vybudováním nového onkologického stacionáře souvisí i vlastně vybudování nových prostor pro hemodialýzu a stejně tak hledáme nové prostory pro oddělení nukleární medicíny, které bylo letos velmi ošklivě vyplaveno a ukazuje se, že jeho současné umístění je naprosto nevhodné. V letošním roce se v Klaudiánově nemocnici chtějí zaměřit i na přestavbu gynekologicko-porodnického pavilonu. Vlastní stavební práce začnou pravděpodobně na podzim. Hotovo by mělo být v roce 2016. Ten stav gynekologicko-porodnického pavilonu a dětského oddělení, tak jak je dneska, je nevyhovující už řadu let a řadu let na to upozorňujeme. Bohužel nemocnice není schopna z vlastních prostředků ten pavilon rekonstruovat, proto jsme požádali o pomoc kraj. Na letošní rok nám zastupitelstvo Středočeského kraje schválilo dotaci ve výši 30 milionů korun, která by měla být použita právě na rekonstrukci gynekologicko-porodnického pavilonu a dětského oddělení, respektive na jeho přesunutí do prostor staré interny. Ta přestavba vlastně zase je vázána na ty předchozí stavební práce, protože dokud nebude hotový onkologický stacionář, tak, který bude dočasně přesunut do prostor staré interny, nemůžeme začít rekonstruovat gynekologicko-porodnický pavilon. Takže ta představa naše, pokud vše půjde tak, jak by podle nás jít mělo a mohlo, tak bychom rádi na podzim tohoto roku začali s přestavbou interního pavilonu pro potřeby gynekologicko-porodnického oddělení a dětského oddělení a v okamžiku, kdy bude tato přestavba hotová, což bychom byli rádi, kdyby bylo do konce roku 2016 nebo 2017 na přelomu, tak potom teprve by se vlastně gynekologicko-porodnický pavilon stěhoval do nového. Návštěvníci i pacienti nemocnice už mohli zaznamenat i práce na rekonstrukci prostor kiosku a kavárny. Stavba za 3,5 milionu korun by měla být hotova v dubnu. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, Klaudiánova nemocnice.